City lights dancing, diamonds in the gutter. Snowflakes falling, streets cold, but I'm butter. Stunned in a phantom, South Ferry under. Už nemůžu ani mluvit, jenom mě mrzne držka, ne? Normálně mi to sem kloupe ty vousy a já si jenom nemůžu odlepit. Ale teď tím, že jsem měl ty narosky, tak Bůh mi trošku dopřál. Tak přátelé moji, přeju vám krásné, dobré ráno tady ze Švýcarska. Nacházíme se v Alpách, kousek od ledovce Morteráč a dnes si dáme takový ranní výšlap na něj. Samozřejmě vás vemu sebou. No a mimo to jsem měl včera narozeniny a samozřejmě si neumím představit lepší způsob, jak je oslavit, než ranním výšlapem na něj. Tak trošku nahodit tepovku a to nejlepší, užít si ty výhledy na něj, protože tohle ikonické místo má vážně něco do sebe a samozřejmě vás vemu na to místo sebou, takže let's go. Tak přátelé, pomalinku, ale jistě, nebo vlastně takhle, už jsme na místě, ale musíme ještě se pár hodin projít do cíle, což je vlastně ikonický ledovec Morteráč. Vlastně je to třetí největší ledovec ve východních Alpách. Pomalinku už tam směřujeme, banda už je před náma a myslím si, že na mých vousech je dostatečně znát, kolik je tady asi stupňů, je tady jakože hodně minus, hodně. Myslím si, že tak minus 17, 18. Zkrátka krásné počasí, já si myslím, že nám to vyšlo fakt nádherně, že většinou čím větší mráz, tím krásnější je počasí. Ale těšíme se na výšlap, tady pan kameraman nám udělá krásné záběry, já už nemůžu ani mluvit, jenom mě mrzne držka, ne? Normálně mi to sem kloupe ty vousy a já si jenom nemůžu odlepit. Kameraman tady Dominik vám udělá krásné záběry, myslím si, že se bude na co koukat a určitě se máte na co těšit, takže jdeme na to, pojďme. Rooftop drills, hustling my pain. Every move kills, deep 808, baseline chills, South Ferry skyline, cash pay. Ty vole, máme půlku cesty asi za sebou, ale myslím si, že je to nádhera, jako to počasí, co nám vyšlo. Myslím si, že to sami vidíte a ještě uvidíte. Lehce náročné, ale k tomu nám dopomáhají tady mačky a nesmeky, co máme všichni jako výbavu, protože myslím si, že bez toho bychom sem ani nevylezli. Všude je to fakt jako zledovatele a trošku jako nebezpečné, ale výbava musí být. Takže když budete chodit na hory, nějaké takové ve Švýcarsku, v Rakousku, tak je potřeba se fakt jako vybavit, co se týče vrstvení, protože ze začátku je vždycky fakt velká zima. Teď nám je třeba teplo, takže je potřeba se rozepnout na chvíli. Takže je potřeba se potom třeba na chvilku vyslézt, protože to propotíte rychle a třeba je potřeba mít i něco náhradního, jako nějaké termotričko a převlet se třeba v cíli, nebo pak dole, když už budete výjíždět domů, protože to fakt jako velice rychle propotíte. Dneska to sluníčko fakt valí, je to extrém. Počasí nám vyšlo fakt na 1 hvězda, 2krát potržená. Ale teď tím, že jsem měl ty narosky, tak Bůh mi trošku dopřál. No, budeme pokračovat dál a myslím si, že ještě tak půlku cesty, ještě tak hodinku a jsme u ledovce, takže jdeme na to. Tak, nacházíme se v prvním takovém menším bodě na ochutnávku. Takový menší kousek cheesecakeu. Taková menší jeskyně a vlastně kousek od nás se nachází už vlastně náš cíl. Ale ukážeme vám to ještě tady, jak to vypadá. Tady normálně na podzim je vodopád, takže se tu vlastně vůbec nedá dostat. Tady tudy vlastně teče vodopád
A když jsme tu byli na podzim, tak to je nereálné tady se vůbec podívat a teďka máme tu jedinečnou možnost to vidět. Tak přátelé, takovou menší vsuvku, jelikož jsme se teďka dostali k té ledovcové jeskyni, kde jsme byli na podzim. A pokud někdo nevěří v globální oteplování, tak tady máte jasný důkaz, že existuje, jelikož pokud si pamatujete ten můj malý vlogísek na Instagramu, kdy ta jeskyně byla fakt hluboká a byla, dejme tomu, fakt 2x až 3x delší. A vemte si, že jsme tady byli 4 měsíce nazpět. A teďka vlastně nedávno půlka té jeskyně spadla, takže dávat si bacha, protože globální oteplování je real. Dámy a pánové, jsme na našem vysněném místě, ale bohužel, už jak jsem říkal před chvílí v předešlé jeskyni, kde jsme byli na podzim, která vlastně, dejme tomu, z 3/4 spadla, tak tady máme stejný příklad. Největší, nejkrásnější jeskyně, která tady asi byla doposud, průchozí, dlouhá, krásná. Na nějakých videích ji určitě najdete od jiných jako influencerů a nějakých fotografů, ale bohužel globální oteplování to prostě celé dojebalo. Celý ten let, nebo ne, nebudu říkat celý, je to krásné, bavilo mě to, našli jsme další nové místa a zase jiné jeskyně, ale to, kde jsme mířili nejvíc, tak bohužel vidíte tady tu hroudu ledu a sutin, ale bude to krásné. Myslím si, že stojí to za to vidět. Třeba to zase roztaje a něco se z toho vytvoří, ale myslím si, že už tady to nebude moc průchozí. Takže, jak mi řekl nedávno, vlastně pár dnů zpět, Tomáš, budeš můj trenér, že ať si to užívám, ať takhle cestujem, protože tyhle ty místa, kde my jezdíme jako hory a dejme tomu ty ledovce, tak všechno to prostě za pár let nebude. Všechno to roztaje a bude to v prdeli. Takže určitě, pokud máte tu možnost, jezděte na takové místa, dokud jsou, protože tady máte krásný příklad toho, jak se to může dojebat v cílové rovině. Ale zase natočili jsme krásné záběry, krásné místa, nové místa i pro nás, takže já jsem jako nadšený, myslím si, že i ostatní jsou nadšení, fotograf je taky si myslím nadšený. Já mám radost, tohle mě trošku mrzí, ale nevadí, jdeme dál. Budou další tripy a jiné místa, dokud nám mi něco nezabalí, vole. Tak přátelé, už se blížíme pomalu do konce, jsme na konci našeho tripu a našeho výšlapu, už pomalu jedeme domů. Já si myslím, že celý trip vyšel na jedničku, počasí nám vyšlo na jedničku, myslím si, že to nemohlo být ani o trochu lepší už. Tak co jste viděli na videu, tak vlastně jsme se dostali na místa, kde jsme se třeba posledně absolutně nemohli dostat, což byla třeba jeskyně, kde byl kompletně vodopád. A vlastně teďka byla možnost v tomhle období se do té jeskyně dostat. Myslím si, že to bylo krásné místo. Tam jsme si to jako asi nejvíc užili, jelikož tam, kam jsme mířili, tam, kam jsme měli namířeno, tak ta jeskyně byla zasypaná, bohužel. Celý trip byl mířený na to dané místo a až na daném místě jsme zjistili, že se tam nedostaneme. Protože přednedávnem se to celé zasypalo, což si myslím, že nás všechny dost zamrzelo. Nepochopím, jak z vodopádu se dokáže stát něco takového, prostě, že to zamrzne, že kompletně jako celý vodopád zamrzne. Jaký to byl průd v létě? Že jak to byl průd tam No nebyl, právě, tak jakože extrém. Takže si myslím, že jsme našli jako další krásné nové místo a že nám to jako vynahradilo to místo, kam jsme vlastně mířili. No ale to máš přístup iba v zime, to znamená, že teda v tom létě, ale na Ano. podzim, tak Na jaro nebo v létě nebo na podzim si myslím, že tam jako teďka budou mít spousta lidí smůlu, protože do té jeskyně, do té hlavní jeskyně, kam vlastně všichni chodí,
a kvůli které tam všichni vlastně chodí, tak si myslím, že budou mít všichni smůlu, protože ještě nedávno, 4 měsíce nazpět, jsme tam byli a vlastně se tam dalo dostat. Jako my jsme se tam nedostali z jednoho jediného důvodu, jelikož předtím byla fakt jako obrovská taková říčka, vlastně roztopený ledovec, ale jinak ten průchod byl normálně kompletně viditelný, ale teďka tam byla jenom suť, což vlastně jste viděli na videu. Je to smutné a evidentně globální oteplování neojebeš, bohužel. Takže si myslím, že to vyšlo zkrátka na jedničku i bez toho konce. No a doufám, že video se vám bude všem líbit, že se vám tenhle ten content taky bude líbit, že nebudete chtít jenom fitness, ale baví vás tyhle ty tripy a uvidíme se určitě příště u nějakého dalšího výletu.